Jednou jeden zámožný pán přijal do služby bratra a sestru, Kubu za sluhu a Markétu za kuchařku. Oba se pustili čile do práce a pán byl s nimi tuze spokojen. Co tu děláš? Co dělám? Zametám. Markéto! Markéto! Ano, pane? Pozval jsem na večeři hosta. Upeč 2 kuřata a dej si na nich záležet. Je to vzácný host. Buďte bez starosti, pane. A ty, Kubo? Ano, pane. Leď, aby tady bylo všecko v pořádku. A Prosím, pane. večer přinese sklepáč pán toho vína. Ano, pane. Ty voní. Je dobrou pečená. Už jsou skoro hotové. Nejsou nejlepší. A šťáva z nich jenom kapí. Hele, jdi radši do sklepa, praví. Šup! Ať už ven. Haló? Pane? To je vůně. Mělo by se začínat s večeří. Jestli je budu mít ještě chvilku na ohni, budou vysmahlá. A náš host nikde. No co, půjdu pro něho. Alespoň se před večeří projdu. Markéto, tady je to víno. Kubo, neupíjel jsi? Ne, já jsem jenom ochutnával, jestli není skyslé. A není? To pak by bylo. No jen jestli to poznáš. Ukaž. Vždyť je džbán prázdný. Honem skoč do sklepa, Ano, provín. honem. Nepočkej, počkej, nikam nechoď. Já tam dojdu sama a pohlídej mi zatím kuřata. Ano. Toto voní. Je, křídlko se připálilo. Musím ho uříznout, nebo bude mít Markéta ostudu, ale honem rychle. No jo, už k ničemu není. A taky by to nebylo nic dobrého pro fajnový panský jazyk. Ještě se mi to podařilo zachránit. Kubo! Kam zdal křídlo? No se připálil, tak jsem musel uříznout. Pane bože, kdo to do tebe duši dal? Já ho musím uříznout, No, aby no, si no. toho pán tak nevšiml. No, vidíš, tady je. Nech toho, necháš toho už jednou. No, vidím, že jsi to největší hromtrdlo na světě. Co když se teď vrátí pán? Počkej. Naštěstí nejde. Víš co, prosím tě, utři to. Já zatím skočím pro vetrželku na zahrádku. Trochu to kuřátko posypu, aby ty křídílka nebyly vidět. Na všechno musím přijít já. Má ta Markéta rozum. S petrželí nebo bez ní, to dá přece rozum, že 2 křídla budou chybět. No prosím, jedno kuře z křídílky, druhé bez nich. To dá rozum, že tady něco chybí. Ať si říká Markéta, co chce, pán kuře bez křídel nesmí rostat. Utřel. No.
Co je to za kosti? Jaký kosti? Kubo, ty jsi sněd to kuře? Já jsem jenom, Markéto, nechtěl, aby si kvůli těm křídlům dostala od pana Výhubovánu. Jenom kvůli tobě jsem... Sněd. Kubo, kdybys nebyl můj bratr a kdyby mi byla maminka nebyla přikázala, že máme držet při sobě, na mou duši, že bych to na tebe pánovi prozradila. Co mu teď řeknu? Řeknu, že... Řeknu, že na dvoře bylo jen jedno pěkné kuře. Pán je roztržitý, možná, že si ani nevzpomene, že tam byla dvě. A máme to. Kubo, slib mi, že už se kuřete ani nedotkneš. Jo. Že nic neupiješ, Ano. že nic neujíš. Nic neujím, nic neupiju, to ti slibuju. Pozor, tu máš. Tak tady máš džbán a běž do sklepa pro víno, já zatím chci na stůl. Markétko, ty jsi to kuře tak krásně upekla. No doufám, že bude pán spokojen. Seber ty kosti, dáme je psovi. Jo, ano. Pozore! Pozor! Pes vzal kuře. Markéto, pes vzal kuře! To není možný. Já pojď za ní. Jedeš? Ale potvora. To je ale potvora. Markéto! Pan! Co budeme dělat? Kosti, rychle, vyhoď kosti. Pospěš si, Markéto, host přijde hned. Ano, pane. Podej mi velký nůž, nabrousím ho. A kuřátka dej na stůl, rozkrájím je sám. Ano, pane. Mám nosit kuřata na stůl. Ježišmarja, co uděláme? Já nevím. Hola! Kde jste kdo? Zdravíčko, Pane, můj pán vás pozval na večeři, ale doopravdy. Vám chce uříznout uši. Není možná. Neslyšíte, jak brousí nůž? Co se to tam děje? Běž. Pěkného hosta jste si, pane, pozval. Takového ptáčka jsem ještě neviděla. Zrovna, když jsem nesla kuřata na stůl. Přiběhl, vzal mě a utekl s nimi. Kubu to docela porazilo. Cože? No takový slušný pán. Co pak pán, ale kuřata. V životě se mi taková nepovedla. Ještě je po nich cítit rožeň. No jo. Ono je mu to docela podobné. Aspoň jedno kuře, kdyby mi nechal. Aspoň jedno! Aspoň jedno! Aspoň jedno! Aspoň jedno! Ani jedno ti nedám. Ani jedno. Je pryč. Je pryč. Napijte se, pane, když už není nic k jídlu. Máš pravdu, děvče. Už se tak člověk na lidech dočká, viď? No ba. Od toho dne Kuba neujídal, neupíjel
a na všechno dával dobrý pozor. A když se za nějaký čas pán s hostem domluvili, zasmáli se tomu a oběma provinilcům odpustili. Byl jednou jeden dřevorubec a ten celý život těžce pracoval od rána do večera v lese. Když našetřil trochu peněz, dal je svému synku a poslal jej do škol. Chlapec se učil velmi pilně a otec se těšil, že jeho syn bude mít lepší život než on a že jej uživí, až k stáru nebude moci pracovat. Zmáhá mě to. Zmáhá. Ale snad pán Bůh dá a zdraví mě ještě nějaký ten rok bude sloužit. Jako by sem někdo šel. Ale takhle na noc. Na mou duši. Tatínku! Synku, ani jsem se nenadal, že se na mě přijdeš podívat. No, a vyrostl jsi. No, Kde jsi vzal na cestu? přišel jsem pěšky, ale boty jsem šetřil, podívejte se. Vždyť já vím, že jsi šetrný chlapec. To víš, nějaký ten čas se musíme ještě uskromňovat. Ale až budeš doktorem, to nám pak bude hej, viď? Kdy pak to vlastně bude? Za rok? Či teprve za 2? Nebo snad ti učení, nedej pán Bůh, už do hlavy nejde? Co pak o to? To je pro mě hračka, ale Tak co? ve městě je draho. Peníze na živobytí mi došly. Tak je to. Chlapče, radši bych se toho nedožil. Vždyť já, synku, mám sotva těch pár grejcarů, co stačí na kousek chleba za den. Já vím, tatínku, já vím. Škoda těch let na školách, jestli máš zrovna tak jako já celou dobu bídu tříd. Ale nezoufejte, tatínku. Uvidíte, všechno se obrátí k lepšímu. Jo, jak pak? Bez peněz. Tak co, budu s vámi chodit do lesa. Až vyděláme nějaké peníze, vrátím se do města. Doštuduju. Synku, vždyť ty nevíš, co mluvíš. Na těžkou práci nejsi zvyklý. Kácet stromy těmahle jemnýma ručičkama. Však si zvyknou, nemějte starost. No, když je to tak, budou muset. Ale teď pojď, chlapče. Ukrojíme si aspoň chleba. S hladem v břiše se špatně spí. Na tu robotu se musíš pořádně vyspat. Polední čas. Pojď, oddechneme si trochu a najíme se.
Jen si odpočinte sám, tatínku. Jen se nestyď a posaď se. Vždyť já dobře vím, že už sotva pleteš nohama. Já, tatínku? Tak to ne. To se podívejte, jak jsem unavený. No. Co? No. Víte co, tatínku? Já bych se raději proběhl po lese. Co říkáte? No. Děkuju, tatínku. Tak jen se proběhni, když se ti chce. Ale vrať se brzo. Máme ještě co dělat. To víte, že jo, tatínku. A tak šel student lesem, jedl chléb a díval se do větví, jestli neuvidí veverku nebo nějaké ptačí hnízdo. A jak tak chodil sem a tam, přišel k velikému, vyvrácenému kořenu. Co to je? Postava. Kde jsi? Tady. Pod kořenem. Postava. Tady jsem. Láhev. A něco v ní je? Postava. To víš, že pustí. To víš, že tě pustí. Víš, jaká odměna tě čeká za to, že jsi nepustil ven? Hlavu ti srazím. To jsi mi měl říct dřív. A já bych tě byl nechal vězet v té láhvi. Neptaj se jsme na odměnu. A je to spravedlivá odměna? Zavolej mi lidi z vesnice. Ať sami posoudí, jestli mám platit životem za to, že jsem tě vysvobodil. Lidé sem nebo tam. Znám je. Budu chtít. Za tyhle zlaťáky ti lidé sami hlavu srazí. A ještě se nakonec pobíjí. A co ty si zač? Slyšel jsi někdy o Merkuriovi, před kterým se lidé zachrání, jen když ho zavřou do láhve? Já jsem všemocný Merkurius. A ty budeš o hlavu kratší. Od všemocného Merkuria si nechám rád srazit hlavu. Ale ty si nejspíš loupežník, když máš tolik peněz. A v té láhvi si jak živ neseděl. Dobře jsem viděl, že tam byla ještěrka, či co? Dokud mi neukážeš, že se vejdeš do té láhve, neuvěřím ti. To je pro mne hračka. No, tímhle úzkým hrdlem, že se protáhneš. Tak co? Nevěříš? Ne. Dej tu lahev na zem. A podrž tohle.
Věřím ti. A ty mi můžeš věřit, že se odtud už nikdy nedostaneš. Ne. A hleďme. Merkuriovi peníze. Aby to zase nebyla nějaká lest. Tatínku. Tatínku! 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 Jak to, že jsi zapomněl na práci? Však jsem hned říkal, že si nic nevyděláš. Už jsem se vydělal, tatínku. U koho pak? Tady v lese není živá duše. Duše ne, tatínku, ale duch má tolik peněz, že by se nám ani do světničky nevešlo. Na suchou kurku nemáš a ještě si ze starého otce blázny tropíš. A co je tohle, tatínku? Tak, to budete koukat. Taková hromada peněz. Co s tím budeme dělat? Budeme ji zmenšovat, tatínku. Za tuhle první si postavíte krásný dům. A za tu druhou v tom domě budete nádherně žít. A za tu třetí? Doštuduju, tatínku. Chlapče zlatý. A tak to také bylo. Student se potom stal tak dobrým doktorem, že k němu chodili lidé z širokého dalekého okolí. Oženil se a měl mnoho dětí a se starým otcem žili dlouho a šťastně. A Merkurius, ten je pořád ještě v lahvi pod kořenem, volá a prosí, ale nikdo ho neslyší. V oněch dobách, kdy na světě žili čarodějnice a kletby ještě něco platily, zůstal na zbořeništi v lese starý komín. Uplynulo mnoho let a nikdo kolem něho neprošel. Až jednou. Les, pořád jen les. A ještě takové pusté místo. Snad už ani cestu domů nenajdu. Komín. Kdyby tak ten komín hřál. Už dlouho mne nepohladila lidská ruka. Kdo to tu mluví? Neboj se, to jsem já, starý komín. To ty? A kdo jsi ty? Jsem královská dcera. Zabloudila jsem v lese a nemohu najít cestu domů. Pomůžu ti. Opravdu? Slíbíš-li, že si mne vezmeš za muže?
starý komín za muže. Nejsem obyčejný komín. Jsem královský princ z vedlejší říše, kterého čarodejnice zaklela do starého komína. O princi zakletém do starého komína jsem nikdy neslyšel. Jak myslíš? Chce-li se ti v tomto pustém lese zemřít hlady, nevěř mi. A vlci jsou tu. Dobře, slibuju, že si tě vezmu za muže. Ale teď mi prosím tě poraď, kudy se dostanu domů. Dávej dobrý pozor, co ti řeknu. Z komínu vyletí motýl a dovede tě k rodnému zámku. Doma vezmeš zlatý nožík s královským monogramem a sotva se setmí. Motýl tě zas dovede ke mne. Až přijdeš, položíš na mě pravou ruku. A teď běž. Opravdu, motýlek vedl královskou dceru hlubokým lesem po takových pěšinkách, kam ani divá zvěř nezabloudila. A když svítalo, byla královská dcera živa a zdrává doma. Tatínku! Tatínku! Dceruško moje. Dceruško moje. Broučku. Už jsme tě začali oplakávat. A já jsem si chtěl málem hlavu srazit. Ještě, že jsem to neudělal. Přišla by si domů a kde nic, tu nic. Tatínku, kdybyste No, věděl... už na to nemyslí. Hlavně, že seš tady. První ministr! Honem! Sundat černé prapory a vyvěsit nějaké veselé. Kde bál? Tatínku, já vám musím něco říct. Ne. Ale já nemůžu jít na ten bál. Musím se vrátit do lesa ke starému komínu. Cože? Když jsem nevěděla, kudy z lesa ven, dal mi starý komín na cestu motýlka. A ten mě vyvedl až sem. V každém slušném království se slouží králi a královské dceři. Jenomže já jsem musela dát slovo královské dcery, že si starý komín vezmu za muže. Má jediná dcera si chce vzít za muže. Starý komín. První ministr. Veselé prapory jsou veselé vyvěšeny, prosím. Obklad pro tatínka. Velčenstvo? Spíš pro princeznu. Druhý ministr. Vaše veličenstvo, bál je ohlášen? Přivést dceru královského pasáčka vepřu. A teď dobře poslouchej, princezno. Ano, tatínku. Do žádného lesa nepůjdeš. A místo tebe se za starý komín provdá dcera královského pasáčka vepřu. Obklad. Princezna dala pasáčkově dceři zlatý nožík s královským monogramem a ukázala jí cestu. Sotva se setmělo, objevil se před pasáčkovou dcerou motýlek a vedl jí temným lesem ke starému komínu. Tak tady je ten starý komín. Čí ruka mne to hladí? No přece ruka
královské dcery. Ach, to je dobře. A zdá se mi, že už bude den. Také se mi zdá. Ano, ano, to je přece píšťalka mého otce. Právě vyhání prasátka na pastvu. Pak si dcera pasáčka vepřů a ne dcera královská. Vrať se hned na zámek a královské dceři vyřiď, nesplní-li svůj slib, bude celé království zničeno a kámen na kameni nezůstane. Princezna se schovala a čekala na soumrak. A sotva se setmělo, objevil se před ní opět motýlek a vedl jí temnou nocí. Ruka mne to hladí. Přece ruka královské dcery. Ach, to je dobře. A zdá se mi, že už bude den. Taky se mi zdá. Ano, ano. Slyším otcovi trubače. Stojí na hradbách a ohlašují, že už je ráno. Přece si královská dcera. Poslyš, co ti teď povím. Vezmi svůj zlatý nožík a prořízni jim otvor na místě, kam si prve položila ruku. Děkuji ti, dcero královská, že jsi mě vysvobodila ze zakletí. Ale teď už nemusíš dodržet svůj slib. Sama rozhodni, zda mě chceš za muže, nebo nechceš. Chci, princi. A jak rád. Však bych byl nešťastnější, než ve starém komíně, kdybys mě nechtěl. Tak byla slavná svatba. A protože byl spokojen král, princezna i princ, nezůstal ani první ministr v hladomorně. Všichni žili v tom království šťastně až do smrti.
téhle chalupě žil sedlák a jmenoval se Rak. Měl pole, vůz a 2 osly a Selka Raková si nemohla naříkat. Nevedlo se jim ani špatně, ani příliš dobře. Jednou jel Rak s dřívím na trh a toho dne začal ten doktorský příběh. Poledne, a Rak nejde a nejde. Aby se mu tak něco přihodilo. Pozdrav pámu, ženo. Pozdrav pámu, Raku. Tak mě tady máš. A dávej na stůl, já mám dneska hlad jako vlk. A jak to, že jsi se tu tak objevil? Ani jsem neslyšela zahrčet vůz. Podej by si to taky slyšela. To ti Raku, povím. tím tady znádobím. Tak co? Prodal jsi dobře? Dobře jsem prodal, to víš, že dobře. Jenom jsem přijel do města, hned ke mně přiběhl doktorův sluha. To dříví si sám odvez a já prý, aby si doktorovi zašel pro $2. Jo, a byl už jsi tam? To víš, hned jsem tam běžel. Jo. Přijdu, koukám. Doktor seděl pod bradou damaškový ubrousek. Damaškový ubrousek. Talíře s modrýma kytičkama. Na každém z nich koblížek. Politý smetanou. A v konvici, ženo, voněla pravá káva. Ale to bylo něco. Pánstvo. A doktorku jsi taky viděl? Jak pak by ne. Tam mě prvně takhle padla do oka. Celá vyšňořená jako nějaká kněžna. Samé onduličky a tohle to vybrané chování při jídle, samé Jakože jí to nechutná. Ta dobrota, že jí nechutná, tak je potom vstala od stolu, šla k oknu a vyšívala. Vyšívala? No vyšívala, ty řekneš vyšívala. Je tak jako ty na klíně, ona na rámu. Ach, Raku, kdybys ty tak mohl být doktorem. Ty myslíš, že tohle mě nenapadlo? Proto jsem se ho přímo zeptal. No co? No co? Povídá, to je pro tebe, Raku, pro mě řekl, lehké jako nic jiného na světě. Na co jsi mu řekl? Co by mu povídal? On na mě mluvil. Ad primum povídá. Ad primum. Primum? No ovšem, to chce, abys prodal osly, vůz. Za peníze takto stržené koupil doktorské šaty, slabikář, no a ostatní takové věci, co doktor potřebuje, že ano. Ad secundum povídá. Na dveře si nech velikým písmem napsat doktor Vševěd, aby to bylo už z dálky viditelné. Doktor Vševěd. Ad tertium. Jo. Raku povídá, zbohatneš. Povídá, zbohatneš. Tak já jsem ty osly a vůz už prodal. Prodal? No. Raku, ty budeš doktorem. Já budu doktorem. A ty doktorovou ženou, ženo. Rak s Rakovou udělali všechno, co doktor ve městě radil. Na chalupu vyvěsili nápis Doktor Vševěd. Do světnice si koupili slabikář a vůbec věci, které má každý doktor. Raková se taky celá proměnila a sedlák Rak, totiž doktor Vševěd, začal s doktorským řemeslem. Tu je pole, tu je pole, jedolám. Co je to jedolám? Je to lán. Tam jele. To jsou sami cizí slova. Tam jele. Les. Tam je les. No je to svatá pravda, ženo? Tady je skutečně les? No vidíš, jak ti to jde, Raku. Neříkej mě pořád Raku. Jsem jednou doktor Vševěd, tak i pro tebe jsem doktor Vševěd. Vstupte.
Jste doktor Vševět? Ano, prosím, já, doktor Vševět. Zde jest dopis pro vás od knížete. Co pak píše kníže, pán, dovolíte? No, podívej se, ta nádherná pečeť. Ona snad spodobuje samotného pana knížete, pravda? Ano. Přečtěte nám to. Slovutný pane, jste-li doktor Vševět, jistě bude pro vás maličkost, abyste našel zloděje, kteří mi ukradli peníze. Můj kočár vás odveze do zámku. Kníže. To je všechno. To je opravdu všechno. To je všechno. Děkuji, můžete jít. Ženo, pojď sem. Slyšela jsi? Sám pan kníže mě, doktora Vševěda, prosí o radu. A najdeš mu ty peníze, Raku. Jsem-li doktor Vševěd, tak peníze samozřejmě najdu a ty mě, kluci, ale neříkej Raku. Ty hloupá. Co? Já hloupá? Když ty seš doktor, já jsem doktorová. A do zámku tě doprovodím. Na zámku bylo zatím všechno vzhůru nohama. Kníže se pro ukradené peníze velice zlobil a dal prohledat zámek od sklepa až po půdu. Hledal sluha, hledal kuchař, ba i sám kníže. Ale jak by mohli peníze najít sluhové, když je sami ukradli a schovali do kamen? Našel jsi něco? Nic, vaše jasnosti. Cože? Kosti? Nic, vaše jasnosti. Nekřič mi tady jako na lesy. A kuchař? Kuchař! Taky nic, vaše jasnosti! Už aby tady byl ten doktor. Už aby tady byl. A první jídlo přinesete zakryté ubrouskem. Třeba raky. Já si ho vyzkouším. Doktor bude hádat se pod ubrouskem. Kdo to kdy viděl? Stejně nic neuhádne. No. Peníze taky nenajde, protože se tu nevyzná. Kníže a luchy jak poleno. Ale doktor už je tady. No a? Jak je? Žádný strach, nějaký bambula. Pro peníze do komína určitě nepoleze. To si s ním tady dneska už je legraci. Já. Na. Odnes ty raky. Jo, odnes ty raky. No. A teď, milý doktore, dovolte, abych vás trošku vyzkoušel. Prosím. Zde pod tím ubrouskem je pokrm z nějakého zvířete. Vaším úkolem teď bude uhádnout, z kterého. No? Popusti, pán Bůh. Já ubohý rak. Ovšemže rak? Výborně, doktore. Ta mísa je plná raků. Teď věřím, že najdete zloděje i moje peníze. Kamarádi! Kamarádi! Jezle! Ten člověk ví všecko. Poznal, že jsou pod ubrouskem raci. A teď bude hledat zloděje.
A já na šibenici čekat nebudu. Nevím, jak vy, kamarádi, ale já to tu balím. Cože? Kam chceš utéct? Když doktor všechno ví, tak bude taky vědět, kam jsme utekli, ne? Musíme ho podplatit. Vidím. A přilákej ho sem. Proč rovna já? Ticho. Když najdete peníze, doktore, bohatě se vám odměním. Polovina peněz bude vaše. Slovutný doktore, my víme, že všechno víte. A jestliže řeknete knížeti, že my jsme ty peníze ukradli... A strčil je do komína. Kam? Do komína. Je s námi amen, kníže nás dá všechny tři popravit. My máme ženy a děti. Že se nestydíte. Jak vás to vůbec mohlo napadnout, že bych já, slovutný doktor Vševěd, vstoupil do spolku s takovýmito zloději? Ale vážený, pane doktor. Hleďte, my vám dáme všechny naše úspory a knížeti bude stačit, když ty peníze vytáhnete z komína v horní komnatě, řeknete, že zloději utekli a mezi sebou se pobili. Ano, Dělám to nerad. Slovutný doktore. Dělám to jenom kvůli vašim ženám a dětem. A dělám to jen proto, že věřím, že když mi slíbíte, že už to nikdy neuděláte, nebudete skutečně už nikdy, co? Krást! Už nikdy, opravdu slibujete. Už nikdy nebudeme dělat to. Krást už nikdy nebudeme dělat. Ano. Tak co, doktore? Jste se rozmyslel? Rozmyslel. Teď se ještě musím poradit se svou velicenou knihou a výsledek vám hrabě oznámím. Hrabě. Neštěstí. Zloději už utekli, ale naštěstí se pobili a jsou mrtví. To je můj konec. Konec. Tolik peněz. Ale ne, hrabě, peníze jsou stále ještě tady. Co? Na zámku. Na zámku? Kde? V komíně. Komíně. Ty se modlí, aby tam opravdu byl. Doktor vůbec nic nevěděl. Všechno jsme mu vyzvonili. My hlupáci. Jsou tady. Znamenitě, doktore. Polovička je vaše. Rak s Rakovou se vraceli ze zámku s měšcem zlaťáků. Ale sedlák dobře věděl, že mu k penězům nepomohly ani brýle, ani doktorské šaty, ba ani slabikář, ale jeho staré dobré jméno Rak. A tak nelenil, sundal nápis Doktor Vševěd a začal zase žít jako sedlák Rak.
Krejčí a Zlatník vandrovali spolu od města k městu. Krejčí byl tuze skromný mládenec. Jediné, co sebou nosil pro radost, byla flétna. Za to Zlatník to byl učiněný pán, krásně oblečený, samý knoflík, samá spona, inu Zlatník. Ale co mu to bylo platné, když byl tak lakomý, že se mu od samé chtivosti skřivil nos. Jednou večer, když do města zbýval jen kousek cesty, zastavili se v lese a odpočívali. Slyšíš? Podívej se. Lesní skřínce. Lesní skříci bývají bohatí. Co kdyby nám tak něco dali? Pohostí. No ty vypadáš. Cože? Já taky. Já taky? Já. Vlasy, já mám vlasy, no vidíš, to si zavinil ty, nebýt tvé flétny, tak nás ani neviděl, ani si nás nevšimli. Měl zpravdu, přece jen nám něco dají. Uhlí. No k čemu mi bude dobré uhlí? Kdo pak ví? Co, ty si ho bereš? Počkej, to já si taky, mimo uhlí, když si bereš ty uhlí, tak. Já, počkej, no tak nech. Radši bych se neviděl. I co? Vždyť na vlasy zase narostou. No, a do té doby se budu schovávat někde v lese, ne? Co pak takhle můžu mezi lidi? Proč pak ne? Já už viděl plešatých. Za to lesní skřítky jsem viděl poprvé. Všechny skřítky bych vyměnil za postel ve městě. Co teď? Půlnoc pryč. Brány jsou zavřené. Pro jednou nás neubyde. Už aby bylo ráno.
Dobranoc. A Krejčí i Zlatník usnuli, sotva se položili do mechu. Ale špatně se jim spalo. Házeli sebou, vzdychali a naříkali, jako kdyby na kameni leželi. Jen píplo první ptáče bylo po spánku. To byla noc. Já jsem taky celý polámaný. Boleť by ne, když jsem spal celou noc na tom uhlí. Jsme mi to ale hlupáci. Z těch skřítků jsme na dobro ztratili rozum. Člověče. Vždyť my jsme se stali přes noc bohatými lidmi. To ostříhání se nám tedy věru vyplatilo. Ty máš vlasy. Ty taky. A nos máš jiný. To ne, to snad není možné, to snad není přeci možné. To... Na mou duši. Vždyť já jsem chlapík, jak se patří. Skřítkové, milý. Zlatá flétničko. Ta nám to štěstí všecko přivolala. A teď máme na dosmrti vystaráno. 1, 2, 3. Udělám se pro sebe mistrem. Tenhle ten kus, ten je nejtěžší. Vezmu si za ženu hodnou panenku. 5, 6, 7, 8. Co nám bude chybět? Počkej, nikam nechoď. Takováhle příležitost se nám přece už nemůže jen tak nahodit. Víš co? Počkáme tady. Večer znova zahrajeme skřítkům pěkně na flétničku a přineseme si zlata ještě víc. Ani nápad. Já mám dost. A ty, kdybys měl trochu víc rozumu, byl bys šťastný za to, co jsi dostal. Láry, fáry, skřítkové mají zlata. Nevydáno, když jim trochu ubude, no. Víš, co se říká? Že skřítkové obdarují jenom toho, kdo je potká náhodou, ale kdo je sám vyhledá, může špatně pochodit. Dělej, jak chceš, ale já přespím ve městě. No dobře, když se mnou nechceš zůstat, nech mi tady aspoň tu brašnu, do 2 se víc vejde. No, hodně štěstí. No. Počkej! Počkej. Nech mi tady tu flétnu. No honem, kdyby chtěli náhodou zahrát, víš? Tak. A ráno se brzy vrať, to víš? Sám bych to všecko neunesl. Tak. Celý den myslel Zlatník na to, jaké velikánské bohatství získá, a večera se ani dočkat nemohl.
Tady jsem. Hodně, nebojte se. Hodně. Tak, jsem taky. Jsem taky. Hodně. Já to unesu. Já to všecko unesu. Nebojte se, jen přidejte, halo. Hodně. Tak. Já uhlí. Je pak uhlí. Pozor! Pusťte mě! Pryč! Palác. Krásný zlatý. Krejčík bude panečku litovat, že tak prohloupil. Zlatník usnul a spal až do rána tak dobře, jako by ležel v prachových peřinách. A když se probudil, sluníčko už stálo hezky vysoko. Zlato je tady. Co? To snad ne... Jak to? Uhlí? A co tady? Uhlí. Všude uhlí. Ještě, že mám to zlato, co jsem dostal předtím. Stejně ho je 2krát tolik, než má Krejčí. Ne, to není možné. To přece není možné. Jsem já to hlupák, že já jsem toho Krejčíka neposlechl. No. Pěkně jste mě doběhli, vy pidi mužíci, vy... No, vlasy žádné, zlato žádné. A co nos? Kamaráde, zlatníku! Jestli pak se mnou budeš teď mluvit, když je z tebe teď boháč. Kamaráde. Podívej se, to je všechno, co mě z toho všeho zůstalo. Nic si z toho nedělej. Spolu jsme vandrovali, spolu se taky rozdělíme. Ne. Bavěru, že jsem lepšího kamaráda nikdy v životě neměl. A tak se nakonec měli dobře oba dva. Jenom Zlatník si musel zvyknout na svůj dlouhý nos. Jednou jeden mocný král a ten měl krásnou dceru. Když se princeznička narodila, věštili jí sudičky, že si vezme prvního mladíka, který na ní pohlédne. Ovšem král nechtěl, aby se jeho jediná dcera provdala za ledakoho. A tak dal princezniny komnaty střežit věrnými vojáky
a po celém království rozhlásil. Každý muž, který před princezninou okno předstoupí s odkrytýma očima, bude z vůle královi usmrcen. Roky plynuly, princezna rostla do krásy, ale žádný muž jí ještě nespatřil. Vždyť je to pořád stejné. A kdo mě dnes přijde obveselit? Dnes vás přijde obveselit muzikant, princezno. Muzikant? Tak ho hned přiveďte. K vašemu obveselení, princezno. Ty hezky hraješ. Zahraj ještě. Něco. Co se tu děje? Cizí muž pohledl na princeznu, králi. Pak musí zemřít. Tatínku, já si ho ráda vezmu za muže. Ne, nesluší se, aby tvým mužem a králem této země byl muzikant. Tatínku. Leda, že by prokázal nebývalou moudrost a statečnost. Předhodit dravé zvěři. Přežije-li noc, stane se sudičkám po vůli. Konečně tu mám něco pořádného k snědku. To mě opravdu moc těší, že se ti líbím, brachu. Rád bych ti za to udělal nějakou radost. Víš co? Já ti zahraju. Tak dobře, ale ať to dlouho netrvá.
to jsem živ. Pfu, ještě jsem si tak pěkně nezatancoval. Pfu, poslouchej, nemohl bys mě naučit hrát? Pak bych si tancoval, když se mi zachce. A jak bych mohl, když mě sežereš? Nejdřív mě naučíš hrát a pak tě sežeru. Každá chvilka dobrá. Tak pojď. Ukážu ti, jak se to dělá. Tak ukáž. Jen se tady pohodlně posaď. Jednou tlapou budeš sahat na struny a do druhé vezmeš smyčec. A takhle. Počkej, já sám. Mně se zdá, že hraju něco jiného. To musíš pořádně mačkat struny. A nějak mi to nejde. Počkej, ukaž mi tlapy. To je špatný. Ty máš na muzikanta moc dlouhé drápy. Jestli se chceš opravdu naučit hrát, tak tě budu muset ostříhat. No to stříhej, nemám moc času. To je těžký, já nemám nůžky. Ne? Kdybych byl věděl, že tady potkám takového moudrého medvěda, tak to bych si je určitě vzal sebou, ale takhle budeme muset počkat, brachu, až do rána, až někdo přijde a přinese nám je. A to je smůla, to je naděje. No, vždyť nemusí být tak zle, jen si klidně lehni a spí. Než se naděješ, bude ráno. No jo, co se dá dělat? Ale princezna ani oka nezamhouřila. Celou noc proplakala pro muzikanta, kterého si zamilovala. Kdybyste aspoň dnes dali pokoj s tím bubnováním. Muzikant je živ. A přece se stane, jak sudičky předpověděli. Stráže! Dosti toho. Přiveďte vězně. Ceruško, je to tvůj budoucí muž a král této země. Odkryjte si oči. Odvážný muži, přistup ke mně blíž. Zachoval se moudře a statečně. Jsi teď ještě mezi živými. A také budeš moudrým a statečným králem. Mladý král vládl spravedlivě a se svou ženou žil v míru a ve štěstí. A nikdy nezapomněl, že býval muzikantem.